Dobrý den, já bych vás všechny chtěl přivítat na rozšířených novinkách, kdy teda toto je čtvrté vydání se zaměřením na GPU řešič Fluentu, takže dneska nebudeme mluvit jenom o těch novinkách, budeme také mluvit, protože je to rozšířené, tak budeme také mluvit o nějakých praktických zkušenostech s tím GPUčkem, a srovnáme si ho i s CPUčkem, koukneme se jak ty na nějakou validaci, jak ty úlohy pomocí GPUčka vycházely. A samozřejmě nebudou chybět ani ty novinky verze 2024. A také si rozebereme hnedka na začátku, jak to je s licencováním toho GPUčka. Proto vás určitě bude všechny zajímat po této prezentaci, protože uvidíte, jak to GPUčko skvěle umí fungovat. No dobře, ale začneme takovou otázkou, jak používat ten GPU solver. S tím, že tedy jako první tady mám slide s faktory, které ovlivňují výpočetní odezvu. Jako první určitě má vliv paměť. S tím, že záleží, jakou máte paměť té grafické karty samozřejmě. Tak obecně se dá říct, že 1 milion polybuněk vychází na 1,2 giga grafické paměti, pokud jde o single precision ve stacionárním typu výpočtu. A pak se to samozřejmě zvyšuje. Velmi často tohle může být nějaký limit, ale poté vlastně je ta cesta koupit těch grafických karet víc, co možná je asi doporučený koupit, aby měly co největší paměť ty grafické karty, aby jich bylo vlastně co nejméně, aby jsem se k nějakému tomu mýmu cíli dostal s co nejméně kartama. Takže tolik k počtu buněk. I rovnou bych tady asi navázal, tady jsem to nikam nepsal. Co se týče sítě, protože samozřejmě všechno začíná tvorbou sítě, tak tam je dost důležitý mít tu síť co nejkvalitnější a těch vlastně nějakých míst, kde ty buňky nejsou kvalitní, prostě mít co nejmí a udělat je případně prostě jemnější, aby tam nebyly nekvalitní buňky, protože ten GPU řešič na to může být citlivý. Určitě je citlivější než například CPUčko. Stalo se mi například, že jsem počítal na CPUčku bez problémů, bez chybový hlášky case, ale ten samý case prostě mi hlásil třeba 20 špatných buněk na GPU solveru. Takže tam opravdu ten důraz na tu síť je větší o něco. Pokud je samozřejmě o nějaký složitější tvary, kde prostě jsem opravdu na limitu té velikosti buněk a té křivosti toho povrchu, který se snažím vysíťovat. Jako další, co ovlivňuje tu rychlost výpočtu, je vypisování dat. A to především, pokud jde o veličiny. Jakmile se vypisuje například odporová síla nebo něco podobného, tak v takovém případě to může ten výpočet opravdu podstatně zpomalit, a to kvůli tomu, že tady ty data se vypisují přes CPUčko. Není k tomu využíváno to GPUčko. A pak vlastně ve výsledku mi to brzdí ten výpočet. Takže určitě doporučuji nastavit si třeba, aby to reportování probíhalo jednou za x iterací. Co se týče reziduí, tak tam to zpomalení není tak velký, je v jednotkách procent, zatímco ty veličiny můžou i v jednotkách, i ve dvacítkách procent třeba zpomalit ten výpočet. Poté vždycky při spouštění toho GPU řešiče se tam dá zvolit, na kolik jader CPUčka chceme, aby to běželo, s tím, že přes to CPUčko se nám načítá ten case. To znamená, čím víc CPUček budu mít, tak tím dřív budu mít načtený case, což není moc podstatný u caseu, který má 5 milionů buněk. Ale u caseu, který jich má třeba 80 milionů, tak na jedno jádro už to bude trvat díl. Nicméně pro rychlost toho výpočtu je
podstatný, aby ten počet jader CPUčka byl roven počtu GPU jader. Takže tam právě je potřeba v tuto chvíli udělat nějaký kompromis, kdy prostě ty data se mi budou načítat déle, pokud chci rychlej výpočet. Zatímco když dám těch jader víc, tak tam může dojít k nějakým chybám při tom výpočtu. Poté jsme tady taky testovali, jestli to grafické prostředí má nějaký vliv, jestli se nevyplatí ten Fluent třeba pustit přes text user interface a tam ty změny v odezvě výpočtu byly minimální. Tak, a nyní tedy ty přínosy GPU řešiče, kdy tedy ta jeho největší síla je při nějakých dlouhých nestacionárních simulacích, které mají velký počet časových kroků, kdy opravdu to GPUčko tam dokáže to sázet strašně rychle. A výhodou je podstatnou samozřejmě, že je podporovaný data sampling, takže pak to zpracování dat probíhá úplně v pohodě, pak vlastně po tom výpočtu je možný si ty data uložit a třeba pustit si to klidně ten Fluent už přes více CPUček a pracovat s tím prostě jako s CPU výpočtem. A co je nevhodné, na co teda dát pozor ve shrnutí, musíme se snažit moc nemonitorovat, musíme se snažit málo zapisovat data a snažit se používat co nejméně karet. Pozor, co nelze provádět, jako třeba, když si pouštím na 8 jádru dva výpočty, každý na 4 jádra, tak nic takového na GPUčku nelze v tuto chvíli udělat. Lze pouze použít buď všechno, nebo nic, jak je tady napsáno. A nelze tedy provádět postprocessing při tom běhu. Nyní se přesuneme k licencování v rychlosti, kdy teda tady rovnou už je první novinka té verze 2024, kdy je kdy začínají být podporovány zatím tedy v betě AMD grafické karty. A poté, co se tedy týče toho licencování, tak všechno se odvíjí od SM, pokud jde o NVIDIA, což znamená streaming multiprocessors, což je vlastně, můžeme si představit, nějaká skupinka těch CUDA jader, kdy třeba tady v tom případě, tohle je zrovna tedy AMDčko, ale například, když pustíte nějaký ten výpočet, tak v konzoli vám to vypíše 104, tak to znamená těch 104 buď SM, streaming multiprocesor v případě NVIDIA, anebo CU, compute units v případě AMDčka, krát 64, což jsou ty vlastně CUDA jádra, těch 64. Tak a to licencování se právě odvíjí od toho SM a CU, s tím, že tady jsou vyjmenovaný nebo vypsané jednotlivé grafické karty, s tím, že tady je i nějaká závislost na té rychlosti v porovnání se 128 procesorem obyčejným. S tím, že tedy zde ty jednotlivé karty mají ty control units nebo streaming multiprocesor. S tím, že tady tedy chybí tady jedna karta, která už dneska není moc dostupná, ale je velmi rychlá, což je karta od NVIDIA s označením A16. A tato karta, ona je snad slepená ze 4 různých grafik a vlastně každá ta grafika má jenom 4 ty streaming multiprocesory, což z hlediska licencování se dost vyplatí, protože najednou je jich tam 16. A zde poté tedy samotný kolik je, jaký teda licence nebo HPC packy jsou potřeba, s tím, že pokud máte CFD Enterprise licenci, tak automaticky v tom máte těch 40 streaming multiprocessors. Jo, tady 1 až 40, takže na to není potřeba žádný HPC pack. A poté vlastně zde je ta závislost počtu HPC packů v závislosti na streaming multiprocesoru. A tady je poté i nějaký příklad, pokud bych měl třeba 4x A100, tak 1 A100 má tedy nějakých 100 streaming multiprocesorů. A tím pádem
krát 4, protože mám 4 a minus těch 40, který už mám a potřebuju 392. Samozřejmě pokud bych vzal tu A16, tak ty výpočty budou vycházet trošku jinak a při spuštění ve Fluentu si on sám načte, kolik vlastně jich tam je. Dobrá, tak tolik k takovému úvodu. Nyní už tedy k samotným těm schopnostem vlastně toho GPU řešiče. Takže tady jsou veškeré novinky, jak co se týče plné verze, tak co se týče beta verze. My si je postupně projdeme. S tím, že tedy začneme tu největší novinkou, už nově coupled schéma nebo coupling tlaku a rychlosti už nově lze v coupled solveru. To znamená, tady si můžeme všimnout, že to zrychlení není tak velký, jako třeba je v tom segregated schématu, ale už zkrátka není v té beta verzi, už je normálně v plné verzi a funguje už spolehlivě. V té beta verzi to bylo vždycky takové, nevždy to běželo, ale teďka musím říct, že s tím mám dobrou zkušenost. Sice ta rychlost samozřejmě tam není tak velká, jako přes nějaký simple schéma například, ale už můžu třeba řešit ty stacionární věci. A stejně vlastně s obrovskou rychlostí oproti nějakému CPUčku. Nově je také podporovaný nekonformní interfejsy. To se tedy týká například sliding meshe nebo nějakých turbo výpočtů. V tomhle případě například zde máme nějakou nestacionární simulaci vozů, kdy vlastně je vhodné ten rotující disk dát do buď MRF, tak to muselo být dřív. Nicméně nyní už to jde udělat jako sliding mesh, což vlastně právě je velká výhoda, protože sliding mesh musí být vždy nestacionární, ta simulace, a právě nestacionární je to GPUčko velmi rychlý v tom, takže to jde tak ruku v ruce. Nově lze tedy taky využít to, co je lightweight setup, to znamená, že si nenačtu celý case, ale načtu si pouze vlastně to nastavení bez té sítě a nemusím pak vlastně dlouho čekat. Zde je tedy nějaký postup, jak to uložit a poté znovu zde vlastně co zaškrtnout, aby se to načetlo a pak vlastně lze to nastavit a případně spustit. Co se týče vylepšení numeriky, tak se zlepšila konvergence pro nestacionární proudění druhého řádu, je robustnější reverzní proudění na inletech, outletech, pokud jde o tlakovou okrajovou podmínku, nebo pressure inlet, pressure outlet. A co se teda také zlepšilo, je vlastně ta citlivost na tu nekvalitní síť, kdy vlastně tuhle tu zkušenost, kterou já jsem říkal, že se mi nepovedlo to na tom GPUčku rozjet, tak ta zkušenost byla s verzí ještě 23. Ještě jsem to neskoušel v té verzi 24, takže je možný, že by to už fungovalo líp. Nicméně je také nově tady text user interface příkaz, kdy můžeme automaticky prostě odstranit ty špatné buňky, kvůli kterým nám například ten výpočet nemusí fungovat. Dříve jsme to dělali ručně, že jsme šli zpátky do meshingu, tam jsme ty buňky dali pryč. Nyní už to lze prostě udělat. Tak to. Zde jsou ještě další rozepsané novinky. Já přeskočím ještě k dalším, aby jsme to všechno stihli. Nově v beta verzi je dostupný discrete phase model GPU solveru, a to jak one-way, tak two-way
fluid particle coupling. Tady zde jsou vlastně ty zrychlení, oprav zase obrovský potenciál je vidět, takže už v té beta verzi se to dá používat. Poté nově v beta verzi jsou tyto dva radiační modely, surface to surface a discrete ordinates. Zatím se zdá stabilnější ten discrete ordinates, který byl vlastně použitý pro jednu z těch demonstračních úloh, které my si ukážeme. A poté, jak jsem už říkal tedy na začátku, tak nově vlastně my jako ANSYS máme první už nějaký ten CFD kód, který běží na těch AMDčkách, prozatím jenom pro Linux, ale je to pouze nějaký první krok. V další verzi ten krok bude zase mnohem větší. A poté nově lze v LESS modelu zaškrtnout Optimized LESS Numerics, a zde vlastně především tedy co se týče těch LESS simulací, tak tady vlastně došlo k takovému zlepšení. To je za ty novinky všechno. Většina těch novinek už byla zmíněna v těch základních novinkách, řekněme. A teďka my tady máme nějaký srovnávací casey, nejdříve tedy ANSYSu a poté i co jsme dělali tady v TechSoftu. Jako tady jsou takové hrubé performance gains, by se dalo říct, kdy vlastně nějakých 8 typických GPUček je rovno 4000 CPU jader, pokud to vezmeme na tomto srovnávacím caseu, kde máme 250 milionů buněk a vlastně ten model turbulence je tam large eddy simulation a nejspíš to bude ještě nestacionární, tak tady právě to zrychlení je opravdu obrovský těch grafik, což je nejspíš nějaká opravdu aplikace v automotiv, kde sice mají velký ty sítě, ale jakmile se pořídí ten daný potřebný počet GPUček, tak prostě to vychází jak finančně lépe, tak co se týče spotřeby energie. Tak, zde další srovnání, vlastně kolikrát vlastně je to opět efektivnější s tím, že vlastně čím víc je těch buněk, tak tím vlastně efektivnější jsou ty grafiky, jak tady z toho vyplývá. Poté tady máme i srovnání s nejmenovaným softwarem. Ten vlastně ANSYS GPU Solver vlastně i té konkurenci v té oblasti CFDčka je jak úspornější na co se týče paměti té grafiky, tak vlastně i ta rychlost je zásadnější. Takže vlastně je vidět, že je hodně napřed. Jsme napřed. Poté tady máme nějaký praktický zrychlení jednoho z klientů, kdy opět je tady obrovské zrychlení a ušetření vlastně těch nákladů. Nějak 2,6x rychlejší a za třetinu vlastně ceny. Takže opravdu už v tuto chvíli mají ty grafiky smysl a vlastně do budoucna to bude dávat samozřejmě mnohem větší smysl. Je to vidět jak na akcích NVIDIA, tak na vlastně tom, jak se vlastně opravdu verze od verzi to GPUčko zlepšuje a myslím si, že je to otázka opravdu pár let, kdy to bude na úrovni CPUčka. Zde jsou tedy naše testovací úlohy. Testovali jsme tady tři tyto modely s tím, že jako první je to nějaká volná konvekce a dvakrát je to externí aerodynamika. S tím, že začneme tedy takovýmto světlem, kde právě byl ten radiační model Discrete Ordinates. Měli jsme nějakou akorát velkou síť, bych řekl, tedy s velkým důrazem na kvalitu. A zde je tedy nastavení s tím, že
přes GPUčko to bylo na single precision. A tady je takový menší nedostatek v tuto chvíli, kdy diskretizace tlaku nejde dát na second order upwind v tuto chvíli. Takže tam bylo použitý second order upwind. S tím, že pro volnou konvekci, která tady probíhá, by bylo právě vhodnější použít ten body force weighted average, ale pro srovnání dostačující. A byla tady teda v té betě aplikovaná ta radiace. Zde jsou výpočetní stroje, které byly porovnávány s tím, že i ty další výpočty byly dělány tady na té RTX 6000 ADA. Jako i ty další úlohy, které budeme probírat. Tak a tady máme nějaké rozložení teplot, co se týče horního obrázku, je naprosto identické. Co se týče spodního, tam se může zdát, že tam jsou mírné odchylky, ale opravdu jsou velmi mírné, protože když se kouknete na ten rozsah, tak my se pohybujeme v nějakých pěti desetinách stupně. Takže vlastně by se dalo říct, že to je téměř identické o půl stupně. To si pak ukážeme na integrálních výsledcích. Tady je poté rychlostní pole, kdy tedy tady můžeme vidět trošku ty rozdíly tady v těch místech a poté samozřejmě tady jsou vyšší rychlosti u toho GPUčka, což je způsobené tou diskretizací tlaku, ale tak obecně to vypadá velmi pěkně, přestože vlastně tam nebyly použitý ten to doporučené schéma diskretizace tlaku. Zde poté máme integrální výsledky, kde vlastně se nějaká ta maximální teplota liší o 0,2, průměrná teplota na tom solidu taky o 0,2 a dokonce co se týče nějakého zachování hmoty, tak ta vyšla dokonce lépe na GPUčku, ale co se týče zachování energie nebo těch vlastně toků, tak tam trošku to GPUčko bylo, stále je to jako je to po těch 10%, který je potřeba, který ANSYS doporučuje pro skonvergovaný to, ale je to například dvakrát víc. Co se týče průběhu výpočtu, tak u GPUčka obecně je potřeba většinou udělat více těch iterací. Zde tedy bylo jich 1600, zatímco CPUčku stačí 450 iterací. Tak. A zde je poté samotný tedy čas. S tím, že my jsme ještě to testovali na L40, která je s 6000 identická, tady vidíte rozdíl nějakých 7 minut a to je právě, ten rozdíl je tam kvůli tomu, že jsem měl zapnutý report maximální teploty na solidu a právě o tolik se mi vlastně změnil ten čas. Jakmile jsem ho vypnul, ten report, tak jsem se dostal na těch 19 minut taky. Takže pozor na to a zde poté, co se týče nějakého klastru jednoho se 128 jádrama, tak tento počítal 39 minut. S tím, že teda zde mluvíme o coupled solaru, které je ještě vlastně tak obecně, to zrychlení je menší než u toho třeba simple schématu. Tak a zde je to poté vynesené na graf. Tak poté tady máme teda tu další úlohu, kdy tedy jsme udělali celkem malou síť, bylo to spíš jenom tak na zkoušku, kdy tedy ta odchylka, co se týče odporové síly, byla pod 3% oproti CPU, s tím, že tedy tady mluvíme o coupled. Zde jenom tak pro informaci nebo pro zajímavost jsou rozdíly v SST K omega a Gecko K omega, kdy vlastně ty proudové pole jsou velmi rozdílné, takže opravdu pozor na to, co za model používáte. Nicméně, jakmile se to přepne všechno do toho SSTčka, tak vlastně vidíte, že to proudové pole vychází téměř identicky. To samé platí pro rozložení tlaku, opět velmi stejné to identické to proudové pole. A poté vlastně tam byl i nějaký vlastně
mně dostupný doporučený postup od Ansysu, kdy vlastně se nejvíc využije ta síla těch GPUček, to znamená inicializovat ten výpočet přes simple schéma, které je hned stacionárně, a poté na to navázat nestacionární simulací vlastně s druhou, co se týče formulace toho nestacionárního, tak tam je to dobré dát na ten druhý řád, a zde bylo také aktivováno ten scale resolving na SEPS, což oni tam také doporučují, ten ANSYS, a pak vlastně opravdu během malé chvíle se dají udělat takovéhle výsledky, které by prostě na GPUčku trvaly mnohem, mnohem déle. Jinak co se týče tohoto karavanu, tak o tom se více dočtete na iDnes v budoucnu. Dělali jsme tam takový experiment. Tak. A poté jsme ještě zkoušeli vlastně opět na MP Sports vozu GPUčku, s tím, že tedy vlastně ty úpravy a výpočty probíhají jenom na GPUčku, tak zde vlastně opět jsme se dostali na identické proudová pole i silové složky jako na CPUčku. Výsledky vypadaly velmi, velmi podobně. Tak, a to je za mě všechno. Děkuju za sledování a hezký den. Naschledanou.